Tak jdeme právě teď do Lucerny. Za chvilku tam bude promítání Czech Bodybuilding Story. Bude to o 5 kulturistech, já jsem jedním z nich. Pak tam bude Tomáš, Vojta a ještě další dva. A jsem zvědavý na tu akci, je prý vyprodaná Lucerna. Takže se těším na všechny fanoušky. Je sice pozdě večer, ale myslím si, že mi to tam probere. A jsem zvědavý na výsledný projekt. Já jsem to vlastně ještě neviděl. Ještě to asi skoro nikdo neviděl. Takže jsem zvědavý, co z toho vznikne, co z toho bude a jestli toho bude mít nějaké pokračování. Teoreticky by to mohl být začátek něčeho velkého, nebo aspoň inspirace pro ostatní, nebo je to prostě jedna z cest. Tak se těším a jdem tam. Tak ty vole. Co to bylo? Jsme tam? Ty vole, popojeli jsme 2 metry a blikla zase červená, to by udělali schválně, ne? Ale jsme blízko, to už by se dalo dojít. Kdyby to nechal stát? No, zaparkuj to tady. Ne, já zkusím najít místo přímo před vchodem. Kromě toho, že se tam potkáme s Tomem a s Vojitou, tak jo, je samozřejmě doprovod dělá mi krásná žena, která tam prostě nesmí chybět, protože i když to asi nevíte, tak za polovinou mého úspěchu stojí vlastně ona, takže bez ní bych určitě nebyl tam, kde jsem. A ona je taková ta podpora, co není úplně vidět na tom pódiu, ale na ní to všechno jakoby ne přímo stojí, ale bez ní by to nebylo tak, jak to je. Jak to máš za to? Na závěr nějaký slova, vaše třeba dojmy, pocity a tak dále, protože chtěl bych říct, že ani vy jste tyhle ty snímky neviděli, to vlastně neviděli. Čau, sociální pozdravy. Jde příprava dobrý. Jo, dobrý. Jsem koukal na video dneska na poslední ráj, jsem perfektní. Jo, líbilo. Děkuji. Vždycky vozí na 2 dny, akorát pak máte, co to nedělá. Ale musíš ani stávat.
vím. Kde máš tady? Kde v pohodě. Od toho tady jsem. Všade si ty, víš o tom?
tak pojďme, pojďme, kámo. BCAčka, glutamin, leucin a malinkový targa, jenom jenom trochu energie pokračovat. To je moje žena, kdybyste nevěděli. Okay.
jsem... Tak jo. Pro dnešek všechno. Za měsíc závody. Díky za to. A takhle. Po víkendu trénuji se svojí ženou. Nemám si na ruce prstýnek, ale mám ho tady, protože mi už z prstu spadává. Takhle vypadají naše víkendy. Jak jste viděli v minulých dílech, tak buď cestujeme vždycky na nějakou akci, ale vždycky spolu trénujeme, protože se vidíme jenom o víkendu, tak si toho vážíme a no, tady ta šílená ženská mi zvládá na tréninku. Ví, co potřebuju a vybral jsem si to nejlepší, co jsem mohl. Už můžeme pusit nám po tréninku. Už můžeme. Ještě kardio. Kardio. Musím postupně zvyšovat rychlost, abych to odýchal. Žena se kouká na můj videolog, který vyšel v pátek. Ona byla ve vlaku, takže ho neviděla. Tak se zatím podívej na videolog a pak mi půjčí sluchátka a těch mých kritických 10 posledních minut z těch 20.